Elektro.cz.com má největší showroom spotřebičů Siemens pro domácnost. Všechny spotřebiče máme aktivní a jsme tu pro vás online každý den do 23 hodin. Naši specialisté se vám budou věnovat s výběrem spotřebičů a navrhnou vaši vysněnou kuchyň. Navštivte nás na adrese Žitenická 871/7 Praha Prosek. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně.